Moje videa mohou vznikat jen díky mým členům. Největší dík pak patří mým fialovým ručičkám Marku Darkovi, Lele Sink, Sparks, Markovi Bixolovi, Eriku Vikingovi, Bazard Studios, Kapsa Danovi, Kačce a Hydrogen Bond. Děkuji. Dámy a pánové, přiznání jsou zpátky. A jak vidíte, tak v trochu novém kabátku, který se postarala Lily, takže mi dole v komentářích můžete napsat, jak se vám tohleto provedení líbí. Každopádně čekali jste dlouho, takže to nebudeme zdržovat a pojďme na to. Ve školce jsme ukradli hračku a v 7. třídě jsme se třídou snažili vyhnat učitele. A nakonec ho ředitelka vyhodila. Okej. Okay. U téhle věci by mě zajímalo, proč jste se ho snažili vyhnat, jakože špatně učil, nebo byl nepříjemný, nebo jen tak z hecu? My jsme měli na základce učitele, který byl dost osobitej, učil nás matematiku. A pamatuju si na strašně zvláštní situaci, kterou jsem nikdy předtím ani potom už nezažil. A to bylo, že, já nevím, byl nějaký test a potom, co ten test byl vyhodnocený, tak některé moje spolužečky se začaly s tím učitelem hádat o tom, že jeden výsledek je špatně. Jakože ten jeho. Že oni to měli dobře a on to má špatně. A teď oni se ho snažili přesvědčit, že on to počítá špatně. On se je snažil přesvědčit, že oni to počítají špatně. No bylo to divný. A jak říkám, nikdy jsem nic podobného nezažil, jo, jako... Ale teda ten odešel potom nějak sám, nevím přesně proč, ale odešel. A na střední jsme měli učitelku, která byla teda shodou okolností manželka ředitele, ačkoliv se to snažila maskovat jiným příjmením, nebo já nevím, jestli to snažila opravdu maskovat, ale měla prostě jiný příjmení, nicméně její výuka byla dost nudná a měli jsme pocit, že nám nic nepřináší. A celkově, že to úplně nezvládá to učení, tak jsme tenkrát sepsali petici, což bylo asi možná, když nad tím zpětně přemýšlím, docela odvážný vzhledem k tomu, že to byla manželka ředitele, ale udělali jsme to. A pak jsme podobnou petici sepsali i proti učiteli tělocviku, který byl zase takovej, on byl myslím nějaký voják nebo něco, tak to trošičku přeháněl, ale zpětně, když nad tím přemýšlím, tak byl celkem jako v pohodě a popravdě. Po těch našich připomínkách se to hodně srovnalo a měli jsme ho vlastně celkem rádi, takže tam se to vyřešilo. A u té učitelky, co byla manželka ředitele, tam se to vlastně vyřešilo taky, ale trochu jinak. Páč šla na mateřskou, no tak těžko říct, jestli to byl nějaký damage control, jestli ano, tak do toho dala celkem hodně sebe, doslova. Oba do toho očividně dali hodně sebe. Ale ani jeden teda vyloženě neskončil, no, takže znovu zajímalo by mě, proč jste ho chtěli vyhodit a proč teda nakonec skončil. A hlavně, jak jste toho sakra dosáhli. Nebo víte co, radši mi to neříkejte. Další přiznání. Když jsem byl mladší, asi 11 nebo 13 let, tak jsem se už dlouhodobě potýkal se šikanou mojí maličkosti. Ale o tom jindy. Největší problém je, že svou frustraci jsem si vybíjel na mladším bráchovi, který je o 7 let mladší. Urážel jsem ho a i mu dost ošklivě ubližoval fyzicky. Jaj, tady se opět dostáváme do celkem nebezpečných vod a opět to ukazuje, že vlastní frustraci si dost často vybíjíme na ostatních, ať už na zvířatech nebo teda na lidech. A bohužel to bývají často ti nejbližší, protože jsou nám, no, nejblíž. Každopádně přiznání pokračuje. V té době mi zrovna moc nedocházelo, že jeho problémy ve školce jsou vlastně díky mně, a tak jsem v tom pokračoval dál. Časem to nějak postupně díky bohu ustalo, ale teď je mi 22, chci se mu omluvit, ale bojím se to vytáhnout a vlastně se i modlím, aby si to nepamatoval. Tohle jsem ještě nikomu neřekl, protože se za svoje chování stydím a často přemýšlím, jaké to pro něj asi muselo být, když se krčil v rohu a já nad ním stál a byl ho. A nebo jaký by asi byl, kdybych ho už v tak malém věku nerozbil jakožto lidskou osobu. Nějaký problémy s chováním má doteď, ale už je to lepší. Nicméně nejradši bych se za to rozbil pusu, fakt jsem byl děsný kretén. No to zbyl. Já teda nemám o co povídat, protože jsem se v určitých situacích, v určitých přepěťových situacích, a tím nemyslím, že jsem sáhl na elektrické vedení, ale že jsem byl pod tlakem, tak jsem se nejspíš taky nechoval úplně nejlíp. Takže na jednu stranu tě tady nechci kárat a zároveň ti rozumím, nicméně doporučím ti to samý, co jsem doporučil sobě a snažím se toho držet. To, co jsi udělal, nemůžeš odestat. Nicméně, měl by ses tomu postavit a měl by ses svýmu bráchovi omluvit a říct mu svou verzi příběhu.
A hlavně, že ti to mrzí a že doufáš, že ti odpustí. Prostě, hele, nezměníš to, ale měl bys tomu čelit, protože možná, že tvůj brácha celou tu věc dusí v sobě a má ji nevyřešenou a někde uvnitř pořád přemýšlí, proč ses k němu takhle choval a možná to má jako nějaký střep, který mu nedovoluje v určitých věcech jít dál nebo ho ovlivňuje, takže by to mohlo i pro něj být lepší, že se to vlastně takhle jako vyřeší. Takže to je první věc, postavit se tomu a promluvit si o tom s bratrem. Přijmout ty svoje činy, respektive jejich následky. A druhá věc, pouč se z toho. Pouč se z toho, jak se teď cítíš, i když ses takhle necítil v tu dobu, když to dělal. A zamysli se, jestli i teď neděláš nějakou věc, o které si třeba teď neuvědomuješ, že je špatně, ale za nějakou dobu by ti to mohlo dojít. Protože často si právě to, že děláme něco špatně, neuvědomujeme v tu dobu, kdy to děláme. Takže zastav se, zamysli se a ideálně si o tom promluv s bratrem. Já věřím, že pokud nemáte nějaký super mega vyhrocený vztahy, tak že to nějak vyřešíte. Možná to bude těžký, možná ne. Možná bude minimálně ze začátku tvrdit, že je to vlastně jedno, že si to nepamatuje, nebo že mu na tom nezáleží, ale i přesto je možný, že někde uvnitř to něco změní k lepšímu. Takže jdi do toho. Jo? A to je i pro vás. Pokud jste udělali něco, za co se stydíte a o čem si myslíte, že mohlo někomu ublížit, tak se tomu postavte čelem a využijte to jako možnost posunout i sebe dál a zlepšit se. Jako člověk. Pojďme dál. Další přiznání. Moje babička je kleptomanka. V restauracích krade příbory, nádobí, z dovolených prchá vždy dříve, neboť již není tak obratná a zmizení stříbrné lžíce v tureckém hotelu nebyl až tak dobrý nápad. Nám doma kradla běžné věci, vejce, kyselinu citronovou nebo třeba tablety do myčky, i když nemá myčku. OK, to už je jiný level kleptomanství, když kradete věci, které nepotřebujete. Počkat, to je vlastně možná definice kleptomanství, když kradete věci, co potřebujete, není to kleptomanství, to jenom krádež. Jo, to má smysl. Léta nám trvalo pochopit, proč přichází na návštěvu s prázdnou a odchází s plnou nákupní taškou. Nejlepší lup byl asi naše husa z mrazáku. Jo, mně se líbí, jak je to přiznání napsané s takovým určitým, no, s určitou nadsázkou. A nejsem si jistý, jestli je myšlený vážně, ale tyhle věci se dějou a v takovém případě si říkám, neměla by vaše babička navštívit nějakou odbornou pomoc? Protože jinak by ji brzo mohla navštívit policie. Další přiznání. Jednou ve škole, když jsme měli my holky hodinu vaření, jsme se rozhodli, že naší učitelce trochu osolíme čaj. Když se poprvé napila, nevypadalo to, že by se něčeho všimla. A tak hned, jak se otočila, jsme ji tam ještě trochu přisolili. No, zas nic. Takže jsme ještě přidali. No to už tam toho bylo tolik, že to prostě muselo být cítit. Nevím, jestli to jen předstírala, aby nám dala najevo, že to má na háku, nebo si toho vážně nevšimla. Bylo jí asi 83. Je pravda, že na to nevypadala, i psychicky na tom byla dobře, ale jde o to, že moje babička, když ještě vařila, nám někdy dost přesolila jídlo a jí samotné se to zdálo akorát. Takže je možné, že to tak bylo i u té učitelky. Každopádně, ať už si toho ta učitelka všimla nebo ne, dělala jakože nic a žádný trest jsme nedostali. No, my jsme teda nikdy, pokud teda vím, žádnému učiteli jídlo nepřesolili, ani nepřesladili, ani nepřepepřili, ani nic podobného. Ale jednou jsem tady vyprávil historku o tom, jak mi kamarádi, když jsem byl na záchodě, přesladili čaj a já právě jsem se zachoval dost podobně jako ta učitelka. A ještě jsem si ho přisladil a ty ksichty jako, what the fuck, jak to může pít, vidím do teďka. To bylo moje malé vítězství. A určitě se někdy staly nějaký věci, že když jsme byli na obědě, tak někdo prostě odešel si pro pití a vrátilo se a měl třeba přesolený jídlo nebo něco. To se asi stalo, jo, ale žádný velký případ nějakého přesolení, přeslazení nebo tak, krom teda toho mýho příběhu, si nepamatuju. Další přiznání. Nabourala jsem se do Messengeru mojí spolužačky, abych zkontrolovala zprávy s mým kamarádem, jestli mě náhodou nepomlouvají. Tak za A chci říct, že se to nedělá a za B chci říct, že tomu rozumím. Já jsem měl teda častokrát touhu se někomu podívat do konverzace. Řekl bych, že je to, neříkám, že to má každý, ale řekl bych, že spousta lidí občas zatouží vědět, co si kdo o kom píše nebo s kým píše a tak, ale reálně jsem to asi, no jednou jo, ale o tom vám nemůžu vykládat. ale ne, jako, ale to je jiný příběh. To nebylo kvůli
konverzaci a vlastně jsem se nikam nenaboural, jenom jsem se na něco podíval a je to už dávno, takže pojďme dál. Další přiznání. Tohle si sice sama nepamatuju, ale mamka mi o tom vyprávěla. Když jsem byla malá, byli jsme s mamkou v obchodě a tam v jednom regálu mě zaujal takový krásný plyšový medvídek. Prosila jsem mámu, aby mi ho koupila, jenže ona nechtěla, protože stál 800 nebo něco takového. A tak ve chvíli, kdy se nedívala, jsem si toho medvídka stáhla k sobě do kočárku. Dokonce ani u pokladny si toho prodavačka nevšimla. A to se do toho kočárku dívala. Musela jsem ho mít úplně natlačeného na stěnu vedle sebe. No, pro mamku to bylo doma docela překvapení. Já přemýšlím, no, já už moc historek ohledně krádeží vlastních nemám, protože já jsem za stolik nekradl. Už jsem vám tady říkal o tom, jak jsem ukradl balónky, už jsem vám říkal o tom, jak jsem měl pečivo zadarmo, už jsem vám říkal o tom, jak jsem měl levnější málem polívku, ale přihlásil jsem se, už jsem vám říkal, ale počkat, jednou jsem, ale to vlastně nebyla krádež, sakra. Další přiznání. Posílám donaty a nemám peníze. Kapso! Nebolili, sedí to na oba. Další přiznání. Vynechal jsem Among Us stream, pane bože, jak je to starý. Rok. What the fuck, to je rok starý přiznání, tenhle člověk už semka možná ani nechodí. Jestli jo, tak napiš do komentářů. Zdravím tě. Další přiznání. Zace. Dobře, zace, ok. Další přiznání. Na základní škole jsem koupila litr mléka a nalila ho do květináče s umělou kytkou. Pak byly prázdniny, no a to mlíko tam skyslo a na celém patře se nesmělo 14 dní učit a ani tam chodit. Čistili to profíci a ta kytka se musela vyhodit. Když jsem řekla, že jsem to byla já, nikdo mi nevěřil. To, že neuznali mou genialitu, mě naštvalo a urazilo a už jsem nikdy nic takového neudělala. Ok, to je docela dobrý. Každopádně jsou tady ještě další přiznání. Táta mi vyprávěla, jak dali učitelce do šuplíku rozdělané tvarůžky. Táta je z Olomouce. Ty tvarůžky tam dali 36. a oni za léto šíleně splesnivěli. Potom se v té třídě měsíc nesmělo učit a škola musela koupit novou katedru. Já mám pocit, že jablko nepadlo daleko od stromu. Ne, nějaká... Není to třeba nějaký váš rodinný rituál, že každý člen vaší rodiny musí v určitým věku strčit něco někam ve škole, co splesniví, nebo skysne, nebo zehnije a pak se tam nebude učit? Zní to jako zajímavá tradice. Tak, další přiznání od slečny. Jo, a taky občas masturbuju u online přednášek, když jsem při chuti. Díky bohu za možnost vypnout kameru. Ok, k tomuhle by mě zajímaly podrobnosti, nebo teda... Jo. To je jedno, pojďme dál. A taky jsem na základce hlasitě prděla a krkala a sváděla to na kluky. Obvykle dostali poznámku, ale párkrát se stalo, že jsme psali za trest písemku. Tak tomu se říká backfire. Dobře, pojďme dál. Další přiznání. Když jsme s kamarády měli mít jednou party a měli jsme tam hrát beer pong, v ten den jsme zjistili, že nemáme míčky. Šli jsme do jednoho hračkářství, abychom si je koupili, ale bohužel je tam neprodávali samostatné. Cestou ven jsme šli kolem takového dětského bagru a okolo něj byly míčky. Tak jsme si jeden ten míček vzali a dítě, které bylo zrovna v tom bagru, se rozbrečelo. Ale musím uznat, že beer pong byl fajn. Ok. To... Pojďme dál. Nemám historku, neokrádlo jsem děti, nevím o tom, tak jako možná pokud mě nějaký tady sleduje, tak vás okrádám o váš čas, ale jinak nevím, pojďme dál. Další přiznání. Když jsem byla malá holka, nechala jsem si dělat věci, které byly z... Ok. Dobře, mám pocit, že tady potřebujeme trigger warning, protože tohle zní jako... Jako temnej příběh, jo? Takže... Když jsem byla malá, nechala jsem si dělat věci, které byly zakázané. Ne zakázané pro malou holku, ale dělat je malý holce. Bránila jsem se jen pasivně. Byla jsem totiž hodná holka. Neuměla jsem o tom mluvit. Našla jsem si ale jiný způsob, jak dát najevo, že se něco děje. Přestala jsem jíst. Záměrně jsem si ubližovala. Dělala jsem hrozné věci. Ale vždycky, když se někdo všiml, že jsem zhublá nebo že jsem pořezaná,
Vymyslela jsem si výmluvu a žila dál v masce, jakože se nic neděje. Dostávala jsem se z toho dlouho a sama, ale povedlo se. Stala se ze mě dospělá žena a vím, proč jsem to všechno musela prožít. Jen proto, abych nikdy nedopustila, aby se totéž stalo mým dětem. Hele, tady tohle to mě mrzí, protože já vím, že tady často mluvím o tom, že lidi dělají chyby a ve stresu dělají různé blbosti a takhle, ale tohle je už trochu něco jiného. Tohle už je za hranicí toho, co by mělo být omluvitelný nebo minimálně pochopitelný. A strašně mě mrzí, že si s tímhletím musela projít. Zároveň mě ale těší, ač to teda může znít zvláštně, použít tohleto slovo, těší mě, že když už se to teda muselo stát, bohužel, tak že si z toho vzala tady tohleto. Že tě to nezlomilo, ale naopak doufám posílilo. Takže držím ti pěsti, ať seš silná. A doufám, že ty lidi, kteří to dělali, tak že se jim to nějak vrátilo. Pojďme dál. Další přiznání. Ještě v dobách, kdy se na přednášky chodilo osobně? Jo, ještě jednou, tohle přiznání je třeba z 13.3.2021, jo, takže chápete kontext. No, když se na přednášky chodilo ještě osobně a ne z pohodlí vlastního pokoje, tak jsme měli jeden předmět, který měl dvě možnosti, jak ho úspěšně dokončit, tak získat zápočet. První možnost byla účast na přednáškách a druhou závěrečný test. Vzhledem k tomu, že mi hodina navazovala na nějaký další předmět a nechtělo se mi na konci roku psát ten zmiňovaný test, chodila jsem si na přednášky číst. Velmi rychle mi došlo, že zvolená knížka, ve které byla Sukuba jako hlavní postava, nebyla úplně šťastná volba. Na otázky spolužeček, cože to čtu, jsem nebyla schopná srozumitelně odpovědět a z učebny jsem odcházela úplně rudá. Upřímně to ale nebyl ten jediný efekt, co na mě ta knížka měla. Ten zbytek naštěstí nejde poznat pouhým pohledem. No, za ten semestr jsem nakonec zvládla přečíst celou sérii. Rozhodně to byly nejzajímavější přednášky za celé studium. OK, tohle je fajn. Takhle, já vím, že jsou a sám jsem je zažil předměty, které dokazují teorie relativity. Respektive relativitu ubíhání času. Prostě jsou předměty, které vám přijde, že trvají třeba 4 hodiny, i když mají těch klasických 45 minut. A v těchto předmětech sice jako fyzicky jste, ale psychicky se to už úplně říct nedá. Takže tam sedíte, odsedíte si to, někdy máte hlavu na stole a učitel si toho nevšimne, tak třeba jako usnete. Nicméně, jo, znám, feeluju, jak se říká, a gratuluju k tomuhle řešení, který bylo nejspíš fajn na více úrovních. No a já si myslím, že tady tímhletím pozitivním přiznáním můžeme skončit. Doufám, že velmi pozitivním teda. No, každopádně, pokud máte i vy nějaké přiznání, dole v popisku nebo v připnutém komentáři najdete odkaz a přes něj se můžete podělit. Vzhledem k tomu, že mám tenhle skvělý vizuál a opět doufám, že se vám líbí, můžete napsat do komentářů, a za který děkuju teda Lily, děkuju moc krát, tak to vyřešilo můj problém s kamerou, takže by snad přiznání zase mohly být častěji. Pokud by se vám to líbilo, máte o ně zájem, tak dolů do komentářů napište: ten farář je fake. Každopádně to bude pro dnešek všechno, příští středu u dalších Backrooms a za týden snad u dalšího videa. Pokud ne, tak se omlouvám. Každopádně dobrou noc.